I bow to all the seekers of truth. Klaním se všem, kteří hledají pravdu. As I told you yesterday, that truth is what it is. Jak jsem vám říkala včera, pravda je to, co je. It cannot be conceptualized and cannot be felt at this human awareness. Není možné ji skrýt pod pojmy a pochopit lidským vědomím. For that you have to become a subtler being that we call as the spirit. Proto se musíte stát určitou bytostí, kterou nazýváme duchem. Today I am going to tell you about the nature of spirit. Dneska vám řeknu něco o podstatě ducha. Spirit is the reflection of the Father, the God Almighty. Duch je odraz Boha všemocného. The seat of that is on top of fontanel bone area, but he is reflected in our heart. Sídlo je na nejvyšším místě hlavy, na fontanelní kosti a její odraz je také ve srdci. While Kundalini is the reflection of the Holy Ghost, the primordial mother. A Kundalini je odraz Svatého Ducha, prapůvodní matky. So this spirit, when it is enlightened into our attention becomes active. Když je náš duch osvícen pozorností, duch se stává aktivním. In the sense that if you pay attention to something, it doesn't act there, but on the contrary, wherever you pay attention, that acts upon you. Působí to tak, že na cokoliv upřete svoji pozornost, na to nepůsobíte, ale působí to na vás. On the contrary, an enlightened soul, even a glance of such a person, can manifest peace, joy in the other person. Ale klid a pohled takového člověka může odrazit v jiném člověku klid, mír a radost. The spirit, when it starts flowing through your central nervous system, you develop a new dimension on your nerves. Když duch začne procházet vaším centrálním nervovým systémem, rozvíjete v sobě novou dimenzi vaše osobnosti. By which you can feel your own centers, that is self-knowledge, and you can feel the centers of others. Tak můžete postupně cítit centra svá a také centra, která jsou v jiných lidech. It is absolutely accurate sensation you get on your fingertips. Je to naprosto přesné. Odraz je ve vašich konečcích prstů. If you know how to put these centers all right, then you get physical, mental, emotional, complete balance. Když víte, jak dát do pořádku tato nervová centra, pak jste schopni se dostat do rovnováhy smyslové, fyzické, tělesné, mentální. The center is like this,
And when we start using it on the right side or left side too much, then it becomes constricted. Centrum vypadá tak, a když ho začínáme používat, tak se vybuduje takovýmhle způsobem. Sometimes a certain shock can just break it. Určitém okamžiku ho může něco i zlomit. And then you develop maladies, physical and mental. A tak může ho porušit a tak se ve vás můžou vytvořit nějaké nemoci, problémy. But when the Kundalini passes through these centers, she puts them right and enlightens them, because she is now connected with the spirit. Ale když kundalini začne procházet těmito nervovými centry, osvěcuje je a tak se stávají tato centra osvícená duchem. So, the spirit tells us what is wrong with us. Tak nám duch říká, co s náma není v pořádku. This is the last judgment. To je ten poslední soud. Also, this is the resurrection time. To je také čas znovu zrození. We are going to judge ourselves. Jsme tady proto, abychom soudili sami sebe. And we are going to resurrect ourselves through Sahaja Yoga. A také proto, abychom znovu zrodili sami sebe prostřednictvím Sahaja Yogy. Spirit is the source of truth, absolute truth. Duch je zdrojem pravdy, absolutní pravdy. If you have 10 children who are realized souls, and if you tie up their eyes and put somebody before him and ask what's wrong, then they will all put up one finger. Když byste si vzali 10 dětí a všem zavázali oči, postavili před něho nějakou osobu a zeptali se jich, co není v pořádku s touto osobou, pak vám všechny ukážou jeden prst. That means they all are saying that something wrong with the throat of the gentleman. Tak tyto osvícené děti vždycky řeknou stejně, co je špatného s touto osobou. And if you ask the gentleman, is something wrong with your throat, he says, yes, but how do you know? A když se zeptáte této osoby, co je špatného s vaším krkem, tak řekne, ano, něco je s ním špatného. Jak to víte? In the light of the Spirit, gradually you understand this divine power, which is all pervading. Takto osvícený duch, takto postupně pomocí osvíceného duchu začínáte rozumět této všepronikající síle. And if you know how to work out this divine power, you can also raise the kundalini of others. Když pak pochopíte, jak pracovat s touto všepronikající silou, jste schopni zvedat kundaliny i jiných lidí. And give them others realization. A tak můžete dávat realizaci dalším lidem. Also you will know which man is truthful and which man is not. A tak se také dovíte, který člověk je pravdomluvný a který není. Because immediately as soon as you put fingers towards such a person, you will feel terrible heat if he is a crook. A tak, když natáhnete své prsty k nějaké osobě, okamžitě ucítíte velké teplo, když to bude lhář, špatný člověk. Because in your awareness you develop a new dimension called as collective consciousness. Protože v sobě tak vyvíjíte novou úroveň, která se nazývá kolektivní vědomí. First you develop a state, what we call
as Nirvichar Samadhi, meaning thoughtless awareness. Nejprve v sobě vyvinete stav, který se nazývá Nirvichara Samadhi, který je stavem bez myšlenek. For example, there's a nice carpet here, and I look at it. Například tady je pěkný koberec a já se na něho dívám. And I start thinking about it. A začnu o tom přemýšlet. But after enlightenment, you see something and there is no thought. Ale po osvícení, Because thoughts come from the past or from the future. už nejsou žádné myšlenky, protože myšlenky přichází buď z budoucnosti nebo z minulosti. But in the present there is no thought. Ale v přítomnosti neexistují žádné myšlenky. So when you see something, whatever joy is created by the artist starts pouring on you and absolutely soothes you down. Když pak vidíte něco, co je vytvořeno jako umění, zcela se to ve vás prolévá a uklidňuje vás to. Your stress, your worries, all disappear. Váš stres, vaše starosti, všechno zmizí. Because spirit is the source of peace. Protože duch je zdrojem míru. There are many people who start talking about peace, but they have no peace within themselves. Je hodně lidí, kteří mluví o míru, ale nemají mír v sobě. They also get Nobel Prizes in peace. But what's the use? They have no peace within themselves. Existuje také Nobelova cena za mír, ale tihle lidé, k čemu je? Tihle lidé nemají mír v sobě. But it is like a wheel. When the wheel is moving and you are at the periphery, you are disturbed. Je to ale jako s kolem. Když jste na jeho kraji, jste rušení. But if you go to the axis of the wheel, it's peaceful. Ale když se dostanete do osy tohoto kola, jste v klidu. In the same way, your state becomes that of an axis. Tak se váš stav stává stavem člověka, který je na této ose. Like if you are standing in the water, there are waves coming and you are afraid of the waves. Stejně tak, když stojíte ve vodě, přichází vlny a vy z nich máte strach. Like the thoughts coming from the right and left, future and past. Jako myšlenky, které přicházejí zleva a zprava, z minulosti a z budoucnosti. But if you get into the boat, then you are no more afraid of the waves. Ale když se dostanete na loď, už dále nemáte starost, nestaráte se, nemáte strach z vln. But if you learn how to swim, you can get into the waves and bring people with you back to the boat. A když se naučíte plavat, tak se naučíte, jak přivést lidi, naučit plavat další lidi a přivést je na tuto loď. This is the second stage where you arrive, is the doubtless awareness, nirvikalpa samadhi. To je ten druhý stav, kterého dosáhnete, který se nazývá jako nirvikalpa samadhi. Where you become very knowledgeable. Stáváte se velice vědomí, pozná. The light of the spirit enlightens your brain. Světlo vašeho ducha osvítí váš mozek. What we know through human awareness is very little. To, co známe prostřednictvím lidského vědomí, to je velice málo. But when the brain is enlightened, you start discovering new things. Ale když je mozek osvícen, začínáte objevovat zcela nové věci. We have some scientists who have discovered lots of things after coming to Sahaja Yoga.
Existuje velké množství vědců, kteří objevili nové věci po příchodu do Sahaja Yogi. It gives a new dimension to your creativity. We have many artists, musicians who have become world famous after coming to Sahaja Yoga. Existuje hodně umělců, muzikantů, kteří se stali světově známí po příchodu do Sahaja Yogi. Physically, you feel all right. All incurable diseases can be cured. Most of them can be cured with Sahaja Yoga. Dostáváte se do stavu, když jste v pořádku. Nevylečitelné nemoci jsou vylečitelné, většina z nich, a vy se dostáváte do fyzicky... Some people take more time, some less, but most of them are cured. Do fyzické rovnováhy. U některých lidí to trvá déle, u některých kratší dobu. But it is not meant for people who are frivolous. Ale není to míněno pro lidi, kteří jsou frivolní. Or people who do not want their realization. Nebo pro lidi, kteří nechcou svoji seberealizaci. It is meant for people who seriously are seeking honestly the truth. Ale je to míněno pro lidi, kteří skutečně čestně hledají pravdu. People who have been even spoiled by false gurus or for following some religions in the wrong way, all can be saved. Dokonce i lidé, kteří byli zničeni prostřednictvím různých gurů, prostřednictvím nasledování různých špatných náboženství, můžou být zachráněni. In the light of the Spirit, you become your own master. Ve světlu vašeho ducha se stáváte svým vlastním pánem. Because you see the truth. Protože vidíte pravdu. For the first time, you feel this all-pervading power which does all the living work. Nejprve cítíte onu všepronikající sílu, prostřednictvím které probíhají všechny živoucí procesy. And then, if you know how to handle this great power, you can become master. A poté, co se dovíte, jak zacházet s touto živoucí sílou, stáváte se mistrem. You become extremely dynamic, fearless, but at the same time very compassionate. Stáváte se velice dynamickými, velice bez strachu a zároveň velice soucitnými. And this has to happen to all of you. A to je to, co se musí stát všem. Only those who do not want or those who are not destined. Ale všichni takoví, kteří to nechcou nebo není jim to dáno osudem, will not get it. ti to nedostanou. But it is not a plastic growth that you can create 1,000 flowers of plastic. Ale není to jako nějaká plastická pravda, že z toho můžete udělat 300 kytek plastických. It is reality. Je to skutečnost. And so, the becoming is important in Sahaja Yoga. A to je důležité, toto, když se stává, je důležité v Sahaja Józe. Above all, your spirituality, your divinity start expressing itself. A navíc vaše duchovnost se začíná vyjadřovat sama. And you become automatically righteous. A vy se samozřejmě stáváte správnými. And you enjoy your virtues. A těšíte se sami sebou. The greatest thing about Sahaja Yoga today is that it's a collective happening. A nejkrásnější věcí na Sahaja Józe dnes je to, že se to stává kolektivním děním. Before this, people had to cleanse themselves
by going to Himalayas or hiding themselves in some caves. Dříve před Sahaja jogou to bylo tak, že lidé museli odejít do Himalají nebo se schovat do nějaké jeskyně. They had to do lots of penances. Museli dělat hodně odříkání. But in Sahaja Yoga, collective work makes you absolutely perfect. Ale kolektivní práce v Sahaja józe vás činí zcela perfektními. It is like if my nail is broken, then it will not grow. Je to stejně jako když můj nehet bude zlomen, nebude růst. It has to be connected with the whole. Musí být spojen s celkem. Once you are connected to this divine power, then you all become part and parcel of the whole. Jakmile se stanete spojení s onou božskou sílou, pak se stanete You are not only guided, but also very much protected and blessed. stanete se části a částicí celku. Nejste jen spojení, ale jste i chráněni. Especially it gives you joy. Dává vám to především radost. Joy cannot be expressed, cannot be described. Radost nemůže být vyjádřena, nemůže být popsána. It doesn't have duality of happiness and unhappiness. Nemá to dva duální stavy, jako štěstí nebo neštěstí. It is absolute in its nature. Ve své podstatě je to absolutní. It is just to be experienced. Je to jen to, být si toho vědom, And that is what will happen to you. zakusit to. A to je to, co se stane vám. Today again, if you have some questions, I would like to answer. But again, I have to tell you that I have not come here to take anything from you. Dneska znovu máte-li nějaké otázky, ráda vám je zodpovím, ale znovu vám připomínám, že jsem tady nepřišla proto, abych si od vás cokoliv odnesla. So please ask me a question, any question which is relevant. Proto ptejte se mě prosím na otázky, které jsou odpovídající. Thank you very much. Děkuji vám velice. Může být energie kundalini trvale aktivována? Yes, of course. Ano, samozřejmě. Continuously. Ano, samozřejmě, spojitě. You have to know about it, Musíte o tom vědět. for which you don't have to pay anything. Je to něco, za co nemusíte vůbec platit. All this knowledge is absolutely free. Všechny tyto znalosti, vědomosti jsou naprosto volné. You cannot pay for divine work. Nemůžete platit za božskou práci. Já bych se chtěla zeptat, proč se věci a události opakují. They are all our mistakes. These are human mistakes. Jsou to všechno naše chyby, všechno lidské chyby. Human beings have to change. Lidské bytosti se musí změnit. They have to be transformed.
musí být transformovány. Otázka zněla, jestli je možno energii probudit nějakým cvičením. No, it cannot be. It cannot be by any exercise or by reading or by anything. It is a living process. Like the seed, you cannot force it to sprout. You have to put it into Mother Earth. Je to životní proces, není možné o tom číst, není možné to nějak cvičit. Je to životní proces, který je nenahraditelný. Je to jako semínko, které musíte dát do země, aby začalo růst. Některé směry se bojí pouze při vyslovení slovo yoga. Otázka zněla, proč se některé náboženské směry bojí jenom při vyslovení slova yoga. They all have to be upset. All the religions are just making money. Ti všichni musí být odkryti. Všechna tahle náboženství jsou proto, aby vydělávala peníze. Yoga means union with the divine. Yoga znamená sjednocení s božským. All scriptures have said that you have to be born again. Všechny spisy říkají, že musíte být znovu zrozeni. Nobody is paying attention to that. They are just busy collecting money. Nikdo se o to nestará. Pořád se starají jenom o to, aby shromažďovali peníze. Já jsem měl původně 2 dotazy, ale mám teda 3. První, tady jste mluvila o znovuzrození a tady na těch plakátcích je psáno o znovuzrození vlastní energií. A Ježíš Kristus, Boží slovo, říká, že nikdo se nemůže zalíbit Bohu, kdo žije z vlastní síly. A Ježíš Kristus říká, že jde o narození z Božího slova a z Ducha Svatého a ne z vlastní energie. Pak bych se chtěl zeptat na další věc. Vy jste říkala, že... Postupně, jo? He has never said so. Nikdy to neříkal. Nikdy to neříkal. You better read your Bible again. Raději si přečtěte svou Bibli znovu. Of course, word of God is there, no doubt. Mohu? Hello. Já cituji z Bible ve jménu Ježíše Krista, cituji. Ježíš Kristus odpověděl, amen, amen, pravím tobě, nenarodili se kdo z vody a z ducha, nemůže vejít do království Božího. What is it? It is of course word of God. Hello, listen, sit down, I'll tell you, sit down, I'll tell you what. It is, Christ has said that it is word of God. And I am using word of God alone. Sit down. Also he has said that I'll send you the Holy Ghost. If I am the Holy Ghost, I am God also. Please be seated. Sedněte si, prosím, já vám to vysvětlím. If I am the Holy Ghost, how will you recognize me as a Christian? How will you recognize me? Ježíš mluvil o svatém duchu. Když já jsem svatý duch, jak mě poznáte?
I am the Holy Ghost. Já jsem Svatý Duch. I have to say this because if you bring Bible here, I'll have to tell you. Musím to říct, když jste tedy přinesli Bibli, Because- musím to říct. Because I give comfort. We have cured so many people in the whole world. There are 3 doctors who have got MD in Sahaja Yoga. Je tolik věcí, které se vyřešily po Sahajiyoze. Když jsem vylečil jsem mnoho nelečitelných chorob, jsou doktoři, kteří There are 40 o tom- doctors in Russia who are practicing Sahaja Yoga. kteří o tom dávají zprávy. Existuje 40 doktorů v Rusku, kteří praktikují Sahajiyogu. And I'm counseling you, I'm telling you what Christ could not tell because in 3.5 years he was killed. Musím vám říct, jak to bylo s Ježíšem, protože za 3,5 roku byl mrtev. They were the same people who was reading Bible and saying this is not our savior and they killed him. Byli to ti též lidé, kteří byli tehdy a kteří ho nepoznali a zabili ho. And the third thing is the redemption. Holy Ghost has to be a redeemer. And that's what it is. I'm giving you realization. A to je to, co se musí stát. Svatý Duch musí být odražen ve vás. This time don't miss it. 3.5 years they allowed Christ to live. And they are using his Bible when I'm here. Tenhle čas nedostačoval, ty 3,5 roky. Je to tak, jako když já jsem teď tady. When Christ was there, they were using the Old Testament to decry him and talking about Moses. Bylo tehdy v době Ježíše bylo hodně lidí, kteří se ho snažili nějak znesvětit, kteří pořád mluvili o Mojžíšovi. By reading Bible, if you people would have achieved anything, we would have seen to it. Když vy lidé máte čtením Bible něčeho dosáhnout, musíte to vidět. I was myself born in a Christian family. Já sama jsem byla narozena v křesťanské rodině. And do you know what Christians have done with this Bible? A víte, co křesťané udělali s touto Biblií? If you go to South America, you'll be shocked. Billions and billions of Red Indians were killed by Christians showing them Bible. Kdybyste v Jižní Africe byly miliony lidí zabity kvůli... In India, they brought Bible in one hand and a gun in another. Miliony lidí byli v Jižní Africe zabiti tím, že byli ubiti Biblií. Don't miss it. The time has come for you to get your realization, to take to your resurrection. Přišel váš čas proto, aby se naplnilo to, co je v Biblii, abyste dostali svou seberealizaci, abyste dosáhli svého znovuzrození. You were born in a Christian religion, so you believe in Bible. But those who are born in Islam, they believe in Quran only. Byli jste zrozeni v křesťanských okolí, proto věříte v Bibli. They think all the Christians will go to hell. Ti, kteří byli zrozeni v islámu, věří pouze v Korán. Ti si zase myslí, že všichni Christians think that all the Muslims will go to hell. Že všichni křesťané půjdou do pekla. A What about the Jews? Zase naopak křesťané si myslí, že všichni muslimové půjdou do pekla. When you have blinkers, and when you put blinkers, you do not see the unity of God. Když máte klapky na očích, nemůžete vidět Boha. Those people who read Quran, Bible, Gita, anything, they follow any religion, commit any sins.
Are they righteous? Ti lidé, kteří sledují Bibli, Korán, Gítu, co to má za smysl? Christ has asked you to be humble. Where are the Christians who are humble? I would like to see. They are so arrogant. Jsou tihle lidé v právu, kde jsou ti lidé, kteří následují Bibli a jsou pokorní, jsou takoví, jak je psáno v Bibli. Christ went to the extreme of morality. Thou shalt not have adulterous eyes. Ježíš šel do extrému v morálnosti. Řekl, že člověk nesmí mít cizoložné oči. Let us see which Christians have that kind of eyes. Podívejme se, jaké oči mají křesťané. Only the Sahajogis have those innocent eyes. Pouze Sahajogini mají tyto nevinné oči. You all are to be born again. You should have an actualization of baptism. Vy všichni musíte být narození znovu, vy všichni musíte dostat skutečné znovuzrození. You should feel the cool breeze of the Holy Ghost out of your fontanelle bone area. Váš skutečný křest, musíte cítit duch svatý vycházející z vaší hlavy. We have had enough of sermons and lectures and Bible reading. Už je dost čtení a mentorování Bible. Let us read the book of reality. The book of reality. Čtěme knihu reality. No blind faith is needed. Není potřebná slepost. You have to feel the all-pervading power. Musíte cítit, musíte vidět onu všepronikající sílu. You can prove it through Sahaja Yoga that Christ was the Son of God. You can prove it. Musíte prostřednictvím Sahaja Yogy vidět, že They cannot prove. Can they give self-realization? You better take another hall and give an address there. No one wants you. Just pull him out. nikdo vás tady nechce. Prostřednictvím Sahaja Yogy se můžete dokázat svatého ducha. Když to nechcete, můžete jít do jiné haly. You should not believe blindly into anything whatsoever. Nevěřte ničemu slepě. You must have the proof of everything. Ke všemu musíte mít důkaz. If you don't have the proof, why do you believe in Bible? Why do you believe in Gita? Why do you believe in Quran? Když nemáte důkaz, proč věříte v cokoliv? Proč věříte v Bibli, proč věříte v Korán, proč věříte v Gítu? Just blindly believing into it? Jenom proto, abyste tomu věřili slepě? What is it? Prosím vás pěkně, já bych prosila tady za tu paní. Ona přišla, protože zjistila, že snad matka umí, teda já vím, že umí léčit, takže by jí pomohla, protože má nějaké potíže, je po havárii. Ona vám řekla, o co vlastně jde. Bolí byli děma, moc hlava mě bolí. I can treat her later. We'll treat you, no doubt. It will take some time, madam. We'll treat you, all right? Počkejte chvilku. Určitě to vyřešíme. Vylečím vás za chvíli. Just now I want to give self-realization to all of them. Nejprve bych chtěla dát seberealizaci všem, kteří tady jsou. That is very important. To je velice důležité. They have come here to get their self-realization. Přišli tady proto, aby získali svoji seberealizaci.
fellows. I had to say it, I'm sorry. I had to say the time I'd come to say this thing. I'm happy. Jsem ráda, že jsem řekla to, co jsem řekla. Those who do not want to have self-realization should please leave the hall. Ti, kteří nechtějí získat svoji seberealizaci, prosím, ať opustí halu. It is not civil to come to somebody else's meetings and disturb it. Není to slušné, abyste jen tak seděli a pozorovali někoho a rušili ho. It is a divine work which is going on and you have no business to disturb. To, co se bude dít, je božská práce a rozhodně byste neměli rušit. So people are paid for this kind of work, I know. Lidé platili za tento druh práce. But why not seek your benevolence? Ale proč byste neměli hledat vaše blahoslavenost? Why stick on to these ideas and get ruined forever? Proč stále lpět na těchto věcech a následovat je? There is no wisdom in this kind of blind faith. V této slepé víře není moudrost. Now so many Muslims and Jews worship Christ. Teď tak velké množství muslimů a židů následují Ježíše. Because it's a proof for them. Protože je to pro ně důkaz. It is not because they go to church and listen to someone and then accept something. Není to proto, že jdou slepě do kostela a tam někoho poslouchají a tak, že se to dokáže. If it is a proof, then as honest people you have to accept. Když je to pravda, když je to skutečnost, pak to musíte akceptovat. They say in English, proof of the pudding is in the eating of it. Říkají v Anglii, že důkaz pudingu je v tom, že ho jíme. Not by talking or by reading something. Ne mluvení o tom, nebo že o tom budeme číst. If you are hungry, you will get it. Když máte hlad, tak to dostanete. Not those who are living on words and books. Ne ti, kteří leží v knihách a čtou. One poet has said in India, his name was Kabira. He said, by reading too much, even the educated have become stupid. Jeden básník v Indii řekl, že po čtení příliš velkého množství knížek se stáváte hloupými. Now, as you know, there are two forces within us, what we call the left sympathetic and the right sympathetic nervous system. Jak víte, jsou v nás dvě síly, levá a pravá, parasympatický a sympatický nervový systém. They work when we are in emergencies. Ty pracují, když jsme v nebezpečí. But the third one is called as the parasympathetic. A ten třetí se nazývá jako parasympatický. Which supplies the energy to bring the whole system into balance. Ten podporuje všechnu energii, aby přivedla celý systém do rovnováhy. Actually, the left side
is the power of desire. Ve skutečnosti levá strana je strana přání. And the right side is the power of action. A pravá strana je strana činu. Christ could not tell all these things, they crucified him. Ježíš to nestihl všechno říct, ukřižovali ho. This is the problem, that his work has to be completed. To je ten problém, že jeho práce musí být dokončena. Now, we will be using our left power of desire, expressing with your hand like this. Budeme teď užívat levou ruku jako ruku přání, kterou vztáhneme takto. But there are 3 conditions which you must have. Existují však 3 podmínky, které musíte mít, splnit. That if you have pure desire to get your realization, Když máte čisté přání získat vaši seberealizaci, then be sure that you all will get your self-realization. pak buďte jisti, že ji všichni můžete získat. You should not have no diffidence. Mějte v sebe důvěru. Let it be, doesn't matter. They are useless people, you see. They are paid by someone. You forget it. So there are 3 conditions. First is, you should be confident that you will all get your self-realization. Existují 3 podmínky. První je, mějte sebe důvěru, že můžete získat seberealizaci. Then, the second condition is that you are not to feel guilty at all. Druhou podmínkou je, že nemá vůbec žádný smysl se cítit vinnými. You have to forget the past. Musíte zapomenout minulost. You have to be in the present. Musíte být v přítomnosti. If you feel guilty, then you catch this center very badly. Když se cítíte vinnými, je napadeno toto centrum. And as a result, you develop even physical problems apart from mental torture. A takto prostřednictvím svého mentálního mučení se ve vás vyvíjejí různé fyzické neduhy. You develop angina, spondylitis, and many diseases from the lethargic organs. Z tohoto letargického stavu si přivozujete různé nemoci jako angínu, spongititidu. All right. The third condition is that you have to forgive everyone. Třetí podmínkou je, že musíte prominout všem. Everyone in general. Všem, všeobecně. Not to think about anyone who has troubled you. Nepřemýšlet o nikom, kdo vás nějak trápil. Even the gentleman who tried to disturb you. Forgive him. I ten pán, který se snažil vás zrušit. Zapomeňte na to. Just forgive. Promiňte mu. Because whether you forgive or don't forgive, you don't do anything. Protože ať prominete nebo neprominete, nic neděláte. But if you don't forgive, then you play into wrong hands. Ale když neprominete, nahráváte špatným rukám, dostáváte se do špatných rukou. So logically you must forgive. Logicky tedy musíte prominout. Actually you don't do anything. Ve skutečnosti nic neděláte. Well, why should we torture ourselves for others when they are enjoying themselves? Jaký má smysl mučit sebe, když oni se těší sami sebou? And don't consider yourself
as anything low. Neuvažujte sami sebe jako něco nízkého. Now you are a human being, and there's a last breakthrough that you have to achieve. Teď jste lidské bytosti a je už to jenom poslední krok, který musíte učinit. Which is the actualization of your baptism. A to je to, že musíte uskutečnit váš skutečný křest. You have to take out your shoes for about 10 minutes and put them, your feet on the Mother Earth. Sezujte si své boty a položte své nohy na Matku Zemi. Asi tak na 10 minut. On your lap. A položte ji na své stehno. This is suggestive that you are desirous of having your self-realization. To vyjadřuje to, že máte přání získat svoji seberealizaci. We'll tell you about the centers on the left-hand side, which will be nourishing ourselves. Řeknu vám o centrech na levé straně, které budou vyživovány. Now, please put your right hand on your heart where resides the Spirit. Teď prosím, položte svou pravou ruku na srdce, kde sídlí duch. On the heart. Na srdce. Left side. Left side. Na levou stranu srdce. If the Spirit shines in you, then it guides you. That's how you become your own master. Když ve vás září duch, bude vás vést. So now, please take down your hand in the upper portion of your abdomen on the left-hand side. Teď prosím, dejte ruku na horní část vašeho břicha. This is the center of your mastery. To je centrum vašeho mistrovství. Now, here is a center made by all the prophets, which when enlightened makes you the master of handling divine power. To je centrum, které osvítili proroci, kteří vás učili zacházet onou božskou silou. Please sit down, don't disturb us at least. If you are Christians, sit down. Please don't disturb us. Sedněte si, prosím. Ať jste Sit down. Sedněte si, prosím. Be humble. Listen. Buďte pokorní. Please be seated. Sedněte si, prosím. At least behave like Christians. Když jste křesťani, chovejte se, prosím, alespoň jako křesťané. Now, you have to take your right hand in the lower portion of your abdomen on the left hand side. Teď přiložte svoji pravou ruku na spodní část vašeho břicha. This is the center of pure knowledge. To je centrum čistého vědění. Not bookish knowledge, but pure knowledge, which works. Ne nějakého nabiflovaného vědění, ale Which čistého works the vědění. divine power. To, co je prací božské síly. By which you give realizations to others, cure others, everything. Pomocí kterého dáváte realizaci druhým, léčíte jiné, všechno. Now raise your right hand in the upper portion of your abdomen on the left hand side. Teď prosím zvedněte ruku na horní část vašeho břicha. Now, again on your heart. Teď znovu na vaše srdce. On your heart. Na vaše srdce. Now in the corner of your neck and your shoulder. Teď na přelom vašeho krku a ramene. And turn your head to your right. A natočte hlavu doprava.
I have already told you that this center goes out of order when you feel guilty. Don't feel guilty at all. Už jsem vám říkala, že to je centrum, které není v pořádku, když se cítíte vinnými. Necítíte se vinnými, vůbec vinnými. Now, take your right hand and put it on your forehead across. Teď napříč vaším čelem přiložte vaši pravou ruku. Put down your head. Sklopte vaši hlavu. Here, you have to forgive everyone in general. Tady všeobecně musíte prominout všem. Now, please take your hand back on the back side of your head. Teď prosím přiložte ruku na zadní část své hlavy And push back your head. a tlačte zpět svoji hlavu. Here you have to say without feeling guilty, without counting your mistakes, for your satisfaction. O divine power, if I have done anything, please forgive me. Tady bez toho, abyste se cítili vinnými, abyste počítali své chyby, jenom pro své uspokojení řekněte: O božská sílo, odpusť mi, pokud jsem udělal něco špatného. Now, please stretch your palm Teď prosím, napněte svou dlaň and put the center of your palm on top of the fontanelle bone area. a teď přiložte střed vaší dlaně na vrchol And hlavy press it down, your head. a sklopte vaši hlavu dolů. Push back your fingers, so there's a good pressure. Stlačte vaši hlavu dolů a napněte vaše prsty, aby mohl být vyvozen potřebný tlak. And now move your scalp slowly. Teď pohybujte kůži vaší hlavy pomalu. 7 times clockwise. 7krát ve směru hodinových ručiček. Now, take down your hand. Dejte dolů That's svoji all we have to ruku. do. A to je všechno, co budeme muset udělat. You can take out your spectacles because you have to close your eyes. Můžete si sundat své brýle, protože musíte stejně zavřít oči. And also if there's anything tight here or on your waist, please take it out. Pokud máte na sobě cokoliv, co vás příliš těsní, tak to sundejte nebo uvolněte. Now again, put your left hand towards me, both the feet away from each other, and close your eyes and put your right hand on your heart. Teď znovu prosím, stáhněte levou ruku směrem ke mně a takže máte rozdělené prsty navzájem a pravou ruku přiložte k srdci. Nohy mějte od sebe. Here you ask me a very fundamental question. You can call me Mother or Sri Mataji. Teď 3 times. tady 3krát položte základní otázku. Můžete mě nazývat matkou nebo Šri Mataji. Mother, am I the spirit? Ask this question 3 times. Matko, jsem duchem. Loudly. Matko, jsem duchem. Zeptejte se 3krát tuto otázku.
If you are the spirit, you are your master. So please take your right hand in the upper portion of your abdomen and ask me another question Když, on the left hand side. Mother, am I my own master? když jste spirit, jste svým vlastním mistrem. Přiložte ruku na horní část vašeho břicha a zeptejte se mě 3krát otázku. Matko, jsem svým vlastním pánem? I have already told you that I respect your freedom and I cannot force pure knowledge on you. Když jsem vám říkala, že respektuji vaši svobodu a nemohu vám vnucovat čisté vědění. So please take down your right hand in the lower portion of your abdomen on the left hand side. Prosím, přiložte svoji pravou ruku na spodní část břicha. You have to ask for pure knowledge. O čisté vědění musíte žádat. So please say 6 times, Mother, please give me pure knowledge. Proste, prosím, 6krát. Loudly. 6krát, prosím, proste. Matko, prosím, dej mi čisté vědění. As soon as you ask for pure knowledge, the Kundalini, the reflection of the Holy Ghost, start rising. Jakmile požádáte o toto čisté vědění, kundalini, odraz této všepronikající energie začne vstoupat. Now please take your right hand onto the upper portion of your abdomen on the left hand side. Teď prosím, posuňte svoji pravou ruku na horní část vašeho břicha. We have to nourish these centers with our full confidence. Musíte vyživovat tato centra se svou plnou důvěrou. Here you have to say, with full confidence, Mother, I am my own master. Tady musíte s plnou důvěrou říct, Matko, já jsem svým vlastním pánem. I have already told you that the fundamental truth about you is that you are the pure spirit. Už jsem vám říkala, že základní pravdou o vás je, že jste duch. You are not this body. You are not this mind. You are not this ego or these conditionings, but you are pure spirit. Vy nejste to tělo, vaše mysl nebo ego, jste čistý duch. So now, raise your right hand on your heart. Teď prosím zvedněte vaši ruku na srdce. And with full confidence say, 12 times, Mother, I am the pure spirit. S plnou důvěrou řekněte 12krát, Matko, já jsem duch. The divine power is the power of compassion and love. Božská síla je silou lásky a soucitu. It is the ocean of pure knowledge. Je to oceán čistého vědění. But above all,
It is the ocean of forgiveness. A mimo to, a především, je to oceán prominutí. So, whatever mistakes you might commit, the ocean of forgiveness can dissolve it with its power. Proto čehokoliv jste se dopustili, cokoliv jste spáchali, tato síla to může vyřešit. So now raise your right hand in the corner of your neck and your shoulder and put your head to your right. Teď prosím, přiložte vaši ruku na přelom krku a ramene a natočte hlavu doprava. Here, you have to say with full confidence 16 times, Mother, I am not guilty at all. Tady s plnou sebedůvěrou musíte říct, Matko, já nejsem vůbec vinen. 16krát. I have already told you logically, whether you forgive or don't forgive, you do not do anything. Již jsem vám říkala, že ať prominete nebo neprominete, neděláte nic. But if you do not forgive, then you play into wrong hands and torture yourself. Ale když neprominete, upadáte do špatných rukou a mučíte sami sebe. So now, raise your right hand to your forehead. Zvedněte teď svou ruku na své čelo And put down your head. a skloňte svoji hlavu. Here, from your heart, not how many times, say, Mother, I forgive everyone. Teď z celého srdce, není třeba počítat, řekněte, Matko, já promíjím všem. Now, take back your right hand on the back side of your head and push back your head. Teď přiložte ruku na zadní část hlavy a tlačte hlavu dozadu. Here you have to say, without feeling guilty, without counting your mistakes for your own satisfaction, O divine power, if I have done any mistakes, please forgive me. Tady řekněte bez toho, abyste se cítili vinnými, abyste počítali své chyby jen pro své uspokojení. Božská sílo, pokud jsem udělal něco špatného, prosím, promiň mi. Say it from your heart, not how many times. Řekněte to ze svého srdce. Není potřeba počítat. Now, stretch your palm Napněte teď svoji dlaň and please put the center of your palm on the fontanelle bone area, which was a soft bone in your childhood. Přiložte teď centrum vaší dlaně na frontální kost, která byla měkká ve vašem dětství. Now bend your head. Skloňte svoji hlavu. Push back your fingers to put a pressure on your scalp. A napněte prsty, aby bylo vyvozeno co největšího tlaku na vaši hlavu. Now move your scalp slowly, 7 times. But here again I cannot force self-realization on you. I respect your freedom, so say 7 times, Mother, please give me self-realization. Teď pohybujte 7krát kůží na vaší hlavě ve směru hodinových ručiček a tlačte rukou. Nemůžu vás nutit. Řekněte z celého srdce, Matko, prosím, dej mi seberealizaci.
please take down your hands. Teď prosím, dejte dolů svoji ruku. Please put your hands like this towards me. Takovým způsobem stáhněte ruce směrem ke Šrí Mataji Nirmala Devi. And watch me without thinking. A dívejte se na mě bez toho, abyste mysleli. Like this, like this. Takovým způsobem. Now, bend your head. Skloňte teď svoji hlavu. And with the left hand, see if there's a cool or a hot breeze coming out of your own head. You have to certify yourself. A levou rukou zkuste najít nad hlavou místo, ze které vychází teplý nebo studený vánek. Musíte si to zkusit sami. Don't put the hand on top of your head, but away from it and see for yourself. This is the proof. Nepřikládejte ruku přímo na hlavu, ale hledejte to místo. To je důkaz. Now, please put the left hand towards me. Teď prosím, stáhněte levou ruku směrem ke mně. And put down your head again and see with the right hand. Skloňte hlavu a znovu zkuste hledat svou pravou rukou. Some people get it far away also. Někteří lidé to mají také dále od hlavy. Now with the right hand again. Teď znovu druhou rukou. Now, please put both your hands towards the sky like this. Teď prosím, stáhněte své ruce směrem k obloze, jako já. And ask a question. A ptejte se otázku. One of these questions you asked, Mother, is this the cool breeze of the Holy Ghost? Ptejte si jednu z těchto 3 otázek. Matko, je to svatý duch Boha Všemocného? Or second one, Mother, is this the divine love of God? Nebo druhou. Matko, je to síla Boží lásky? Or Mother, is it Ruh or Param Chaitanya? Nebo Matko, je to Paračantanya? Any one of these you ask question 3 times. Jednu z těchto otázek se ptejte 3krát. Now please put down your heads. You've got it. Teď prosím, dejte Put down dolů, your hands, please. dejte dolů své ruce. Like this you put it. Takovým způsobem je dejte. Those who have felt cool or hot breeze out of their fontanelle bone or on their hands or fingertips, please raise both your hands. Ti, kteří cítili teplý nebo studený vánek nad hlavou nebo nějaké chvění v prstech, prosím, zvedněte obě své ruce. This is the proof. To je důkaz. May God bless you. Now you have become really Christians. Nechť vám Bůh žehná. Teď jste se stali skutečnými křesťany. Now you have become saints. Teď jste se stali svatými. This has to grow. A to musí růst. Your divinity has to grow. Vaše svátost musí růst. As I told you, it will grow in collectivity. Bude to růst v kolektivitě, jak jsem vám říkala. We have here a very good center and there are many people who know about Sahaja Yoga very well. Máme tady centrum a hodně lidí, kteří ví o Sahaja Józe velmi hodně. You all should come and become great Sahaja Yogis. Všichni přijďte a staňte se velkými Sahaja Yoginými. You have to save your fellow men here. Musíte tento děj v sobě vytvořit. And you'll become masters in no time. A v krátkém čase se stanete mistry.
You don't have to pay for anything. Pro něco takového nemůžete platit. May God bless you. Nech vám Bůh žehná. I would like to meet you people today, tonight, if possible. Ráda bych vás ještě potkala dnešní noc. Jen co to bude možné. They could come up and S těmi, kteří nechtěli následovat, nehovořte. Sami jste cítili důkaz. Ti, kteří vás o něčem chtějí přesvědčit, to jsou negativní lidé. Jak bylo i řečeno, je důležité, abychom v sobě uchovali ten stav, kterým je proudění kundaliny v nás. To není okamžik, to je něco, co musí probíhat. Proto, aby to mohlo probíhat, je potřeba meditovat a proto je třeba navštěvovat veřejné nebo programy, které jsou k tomu organizovány. Já vám znovu přečtu to, co již bylo řečeno, kdy bude ten další program. Bude to ve velkém sále Městské knihovny v Praze 1, Mariánské náměstí 1 od 19. do 23.8. včetně, vždy v 19:30. Vstup je volný samozřejmě.
Thank you.
prosím, ještě jednou prosba na všechny sahaji yoginy, kteří už jsou sahaji yoginy. Nechte nejprve všechny, kteří tady jsou dneska poprvé nebo třeba po včerejšku po druhé, aby mohli oni přijít. Potom počkejte chvilku, potom přijdete vy.
slyšet, co říkáte, neslyším dobře. Já mě operovali to oko, tak mě to neslyším. Next time when I come, I'll see you all right. Standing down. Věřím,
Marathi 15. पहले न मना हो गणरायाला, पहिले न मना हो गणरायाला, दुसरे न मना आदिशक्तीला, तिसरे न मना सहजयोगाला, हातार पोवनाला, जी जी जी, हातार पोवनाला, जी जी जी, हातार पोवनाला, जी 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 जी. 1930 सालाला माझ्या क्रांतीची नवाड्याला, भर दुपारी 12 वाजेला आदिशक्तीचा जन्म झाला, जी जी जी, आदिशक्तीचा जन्म झाला, जी जी जी, आदिशक्तीचा जन्म झाला, जी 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 जी. धन्य माता सागराव पिता, आजी पुण्यवान उभयता, देवी कन्या ज्यांची लालिका, सकला विश्वाची असे शान, जी जी जी, सकला विश्वाची असे शान, जी जी जी, सकला विश्वाची असे शान, जी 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 जी. निर्गुणातून सगुणात, आलेली झाली जगदमाता, कलियुग मातारी, निर्मला देवी माया बोली, जी जी जी, निर्मला देवी माया बोली, जी जी जी, निर्मला देवी माया बोली, जी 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 जी. धन्य ते पूर्व सुकृता, कुंडलिनी झाली जागृता, सात चक्र पार करिता, आले सर्वांच्या सहस्रारात, जी जी जी, आले सर्वांच्या सहस्रारात, जी जी जी, आले सर्वांच्या सहस्रारात, जी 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 जी. लेकूर आम्ही अज्ञान, नसे आम्हाला ही ज्ञान, शरण आत्माती केले बालधारा, जी जी जी, आत्माती केले बालधारा, जी जी जी, आत्माती केले बालधारा, जी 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 जी. सहयोगाने होते प्रगती, क्या हो याची प्राचिती, दिव्यताची चेत प्राच्युती, एक कर्माचे हो दुर्गी, जी जी जी, एक कर्माचे हो दुर्गी, जी जी जी, एक कर्माचे हो दुर्गी, जी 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 जी. पहिले न हो गणरायाला, हो दुसरा मना आदिशक्तीला,